budeme zkoušet produkty od Greenstaffordu Acrylic Inks a uvidíme, zkusíme to stříkat, zkusíme tam dát štětce a uvidíme, jak se to bude chovat tento jejich nový produkt. Tak se do toho pustíme, ne? Základ doporučuju vždycky dát něco pod to. Vyber si jednu, kterou si dáš základ, nějakou světlejší, kterou fakt dáš ten základ té figurky. Voda tady. Já to zkusím udělat tý pistole, co to udělá. Přiředit, no. Tak nějak tak 2:1 ve prospěch barvy. Aha. Jo. Já zkusím dát tenhle ten nějakou tu modrou, zkusím dát tmavou a pak to zkusím tahat jako do světel ven. Víš? Je prostě tadyhle, bych jsem to zkusil třeba asi namixovat, tohle transparentní modrá, tadyhle je modrá, jo. Tou bílou možná vytáhnout ještě nejdřív ty světla a pak to zkusit jenom tím transparentem, jsem na to byl docela zvědavý. Nebo nejdřív udělat tou modrou jenom stíny, zkusej, víš, a pak to přes tou transparentní, co to prostě udělá. Matnej, černej, savej podklad. Že ten chameleon pak, jak se ti skládá vlastně, tak abys měl pak ten lom toho světla, tak oni se ty částečky vlastně do toho zapíjej a on si ti poskládává podle toho, jak ty potřebuje. Ale je to pak zalakované, má dvou složkou, jedno složkou. Trocha píska ta pičko, takže už se ti začíná lepit trysky. Přesně, to už cítím teďko. Thank you.
taky schnou jako hned. Ta transparentní teleta. Takže na každou barvu působí něco jináčeho, to čištění, jako jo? Rozhodně. Ale to, co ti říkám, já jsem si koupil ten izopropan butanol, jak se to jmenuje, jo, a s tím to krásně všechny barvy to vyčistí. Asi 15. Kolik? 1000. Hovno. No, no, no. Tak je dobrý, že? Ale tam, kde jsem udělal fakt ten stín a když to předeš tou transparentkou. Tak kde jsem to udělal tou modrou, tak jako no. Je to poznat, vole, prostě. Zkusím ještě tu bílou do toho, jestli s tím zkusím vytáhnout to světlo teďko a hotovo 20, vole. Už pak jenom to dodělávám. Tohle z toho dobře, vole. To zkusím přidat tu bílou, co to udělá. Ty transparentky. Jako. Když tam fakt jdeš jako, víš, když jdeš jako do hloubky, tak to fakt jako... Bude to vyzerat. Já bych tu bílou trochu si rezal hen tu farbu najprv. Potom by se máš dal osvětlejš.
to dlouho bude trvat? Já to bych tu světlo. Zkusím to vytáhnout, jestli. Já jsem zvědavý, jestli se to spije, tak jak prostě oni říkají. Že by tam měl taky jemnější prechod být, ne? No, měl by udělat, no. Tu má. Dělej. Má to takhle, hele. To by bylo jako černá a to je fialová. Tohle je černá. Co myslíš, ty ještě tu dělat, já nebo na šedo? Jako, můžeš tu udělat víc barevně. Tohle je černá? Jo, myslím si, že jo. Jo, to je černá. Není tady někde šedá? Si smíchaj, tady máš bílou, máš tady černou, tak si klidně vem trochu bílý a... Mě nenatáčí zrači. To by teklo hodně rychle, tyjo. No, dvě, to akorát musím balit.